Vím, jaká je rychlost světla, ale neučili jsme se, jaká je rychlost tmy, prohlásil 12 letý Dino Zezenice na dočasné výuce v Záhřebu. Miljenko Jergovič, Bosenský Lónac. Chtělo by to někam odejít, třeba do Afriky, kde lásky ještě jsou a trvají jako v pohádkách. Znáš to, dva se náhodou potkají, zamilují se, mají děti a žijí šťastně a spokojeně, dokud je smrt nerozdělí. To je model, na který pomýšlíme bez ohledu na skutečnost už od puberty. Čtou o něm dívenky v milostných románech a rodiče ho zcela jistě plánují pro své děti. Všechno ale obvykle bývá jinak. A když už je povšem a všechno je promarněno, vypadá to jako hra sadisticky nastavených okolností. Elena přišla do Sarajeva jako mladá a ambiciózní záhřebanka. Vybrala si studium, které v jejím městě nebylo, ač tam bylo deset podobných. Zpočátku jí znervózňovali řidiči tramvají, kteří kromě stanic zastavovali na ji, aby si koupili burek šílela z lidí, kteří mluvili příliš hlasitě a krutě žartovali. Vadili jí příliš silné a neznámé pachy. Mladíci, kteří při prvním setkání vyprávěli celý svůj život a při druhém už opruzovali. Jelikož to ale bylo město, které nevyžadovalo, aby se změnil a které snášelo dokonce i pohrdání, tak si na ně mohla zvyknout i Elena. Skutečnost, že tak různí lidé žijí na jednom místě a že jim ta různost nevadí, časem přinesla požitek, potěšení, které svou ledabilostí a bezprostředností připomíná čekárnu nádraží, z něhož vlaky jezdí do pekla i do ráje. Zlaja byl přestárlý dosud nedostudovaný novinář. Dítě z bohaté a vážené muslimské rodiny načichlé měkkým bosenským islámem a balzamovanou výdeňskou aristokratičností. Místní vtipálci tvrdili, že ani moucha v jejich domě není obyčejná moucha, ale že létá okolo, oděná ve fraku. Stejně jako se s každou dekadencí pojí lenost, tak se i Zlaja stal kavárenským povalečem s vybraným chováním, značnou výdrží a nesčetnými plány, jak dosáhnout životního úspěchu, které samozřejmě neměly nikdy nic společného se skutečností. Čím hlouběji se propadal a čím horší byla v zemi situace, tím víc Zlaja snil s první skleničkou začínal vyprávět o novém geniálním biznisu, kolem půlnoci už by se spolčoval s dalšími biznismeny a nad ránem by zakládal nadnárodní společnost. Plány se pohybovaly od vydávání novin, které by se prodávaly ve stotisícovém nákladu, po vyrábění těhotenského čaje, jenž by rozhodoval o pohlaví dítěte. Pro chlapce jeden druh čaje, pro holčičky jiný a v případě, že čaj nezabere a že se rodičům narodí dítě nechtěného pohlaví, výrobce vrací peníze. Podle zákona pravděpodobnosti 50% případů vyjde a biznis by tak mohl přinést velké prachy. Samozřejmě i tento plán, stejně jako všechny ostatní, byl zapomenut, hned jak z laju napadla nějaká nová, ještě geniálnější myšlenka. Světu nepřivyklému na tyhle nekonečné kavárenské historky se mohly zdát únavné, ale pro většinu lidí, kteří byli sami tak trochu snílci, jen se neprojevovali, bylo velmi příjemné se Zlajou trávit noci, zvlášť proto, že byl dost vzdělaný a chytrý, a ani v největší opilosti nevyprávěl hlouposti. Jak a kde se setkali Elena se Zlajou, nikdo spolehlivě neví. Ale podle nejpravděpodobnější verze byla ona jednu noc náhodným hostem v kavárně, v níž on držel bank. Byla to láska na první i poslední pohled. Když se procházeli městem, ona rozstávala v jeho obětí, a on jí sněžností nepřiměřenou tomuhle světu vyprávěl příběhy, které byly skutečností stejně vzdálené jako jeho plány, ale v lásce fungovaly víc než dokonale. Zlaja v podstatě říkal všechno to, co my, nudní a racionální muži, chceme říct, ale nikdy nevíme jak. Když spolu začali žít, Všichni si mysleli, že jeden z nich se změní. Buď, že zlaja skazí Elenu, nebo že ona napraví jeho. Buď to ona začne být bestarostná, bude se opíjet a fantazírovat, nebo on začne být spořádaný, ambiciózní a vypočítavý. Nicméně čas plynul, oni se milovali jako na začátku a přesto zůstávali stejní. Všechno to, co by u jiných lidí nutně vyvolávalo konflikty, hádky, praskliny a pak rozchod, je ještě více spojovalo. Elena byla přívětivá, spokojená a úspěšná, a Zlaja byl šťastný, zábavný a nereálný. Doprovázela ho při jeho návštěvách kaváren jen tehdy, když jí to dovoloval její přesně naplánovaný čas, ale on byl naprosto spokojený, že je v práci tak úspěšná. Neustále ji radil a čím dál častěji ji začlenoval do svých snů o úspěchu. Válka však otřásla sny i ambicemi. Granáty byly něčím neplánovaným, čemu se nešlo vyhnout, co nešlo opomenout a co otřáslo se základy světa kohokoliv, ať už byl ten svět reálný nebo fantastický. Smrt patřila do snů stejně jako do skutečnosti, a obzvlášť nešťastnými činila lidi, kteří žili v čirých a průzračných světech, lidi, kteří o ničem příliš nepochybovali a kteří měli v životě tak či onak jasno. Po měsíci války se Zlajovi podařilo přemluvit Elenu, aby ze sarajevského pekla odešla do záhřebu. Sám zůstal, protože věřil, že ještě stále není všechno ztraceno, že tu ještě je místo pro plány a ty jsou možné zase jen v Sarajevu. Zlaja cítil, že žádné jiné město neunese křehký svět, jaký si stvořil ve své hlavě. Měsíce odloučeného života toho moc nezměnili, až na to, že Elena pochopila, že opustila něco dobrého a důležitého a že pro ní záhřeb už není středem světa. Čím byla infikována zda jiným městem či zlajou, vlastně není důležité, ale ustavičně chodila jako s kamínkem v botě, který jí upozorňoval, že život, její život, je někde jinde a že se k němu vlastně nemůže vrátit. Podivnými cestami přes bosenské hory kolem nelítostných bosenských vojáků v různých uniformách došel Zlaja po uplynutí prvního roku Sarajevské války do Záhřebu. Z jedné země ze snů a plánu jejich lidí a z nesčetných bosenských světů zůstalo tak málo, že i ti nejvytrvalejší zatoužili zachránit si kůži, třeba že nevěděli, co s nimi později bude. V záhřebu nebylo možné ztracený svět snů rekonstruovat. Plány ve zdejších kavárnách působily prázdně a přehnaně a stávaly se lží ještě dříve, než byly vysloveny. Kromě toho tu nebyli takoví, kteří by poslouchali a přikyvovali, kteří by se smáli nebo si z někoho utahovali. A pokud byli, pak komunikovali v jiných kódech, scházeli se v jiných kavárnách a měli fikce, které se nejspíš zasraně podobaly těm zlajovým. Jenže Loterie nechtěla, aby se potkali. Elena se snažila přesvědčit zlaju, že nastal čas, aby začal myslet jinak ale on jí odpovídal vybledlými kopiemi svých sarajevských historek, které už neměly konec, ale ztráceli se ve tmě jako špatně nakopírovaná faxová zpráva. Zoufale se snažil být jiný, snažil se, aby ho něco napadlo a dostal se z toho, ale chyběla mu poenta. Stal se z něj člověk, který neumí nic v životě udělat tak, jak je třeba a navíc si už nedokáže ani vymýšlet. Ale pak ho pohltila fikce vaření. Vařil stejně tak dobře, jako fantazíroval. Dělal to s potěšením člověka, který nemá na vybranou a nemá ani jiné zájmy. Jeho jídla byla tak jako jeho plány věcí čistého potěšení. Byla v nich jakási bosenská metafyzika, která bránila tomu, aby sloužila jen ke stravování a přežívání, a celá byla ponořena do čistého, nefalšovaného potěšení. Helena byla šťastná, když Zlaja vařil. Takhle to šlo. Mělo to smysl a důvod a neklesalo to beznadějně ke dnu. Jednoho dne však Zlaja zatoužil uvařit bosenský lónac. A to nejde v žádném z těch pitomých ceptrů a hrnců, na kterých bude ještě dalších sto let napsáno Made in Yugoslavia. Na bosenský lónac byla nutná hliněná nádoba, jaké v turboevropském záhřebu samozřejmě nejsou, jaké ostatně nebyly ani v sarajevských obchodech, ale našly by se v každé bosenské domácnosti. Spoustu dní Elena a Zlaja prohledávali záhřeb a pátrali po hliněném hrnci. Nakonec přece jen našli na dvou různých koncích města dva kusy naprosto ideální k přípravě rituálního jídla – bylo však těžké se rozhodnout. Ona i on se nejméně desetkrát mačkali v tramvajích, znalecky nechtem oťukávali hrnce, pokivovali hlavami a zase z obchodů odcházeli. Dilema buridanovských bosňanů bylo nevyřešitelné. Jeden i druhý hrnec byli prostě ideální. Váhání je zbavil až někdo jiný. Pravděpodobně též Bosňan, který koupil druhou hliněnou nádobu, takže zůstala jenom jedna. Zlaja měl zhrnce neskutečnou radost. Tisíckrát popisoval, jak se jídlo připravuje, naznačoval, jak božskou má chuť. Své fantazie zase zakončoval skvělými poentami. Ale pak v záhřebu započali razie, začali se evidovat muslimové bez uprchlických dokladů... A o jejich pozdějších osudech se vyprávělo všelicos. Elena teď zleju přemlouvala stejným způsobem, jak to dělal on, když začali v Dubnu na Sarajevo dopadat první granáty. A ani moc nemusela. Zbalil se a odešel do nějakého uprchlického tábora na západě. Hrnec nebyl nikdy použit. Zůstal v kuchyni jako prázdný květináč, dokud se nerozbije nebo dokud se ho nezmocní nějaký jiný bosňan. Co bylo s láskou, to už je asi jasné. To však nikomu neubírá právo na to, aby snil, plánoval a vymýšlel si. A je to vlastně i příležitost, aby ona i on žili ve světě, který nemá nic společného se skutečností. Aby se setkali, přestože je dělí tisíce kilometrů, v příběhu o lásce, jaké se odehrávají vždycky někde jinde. Třeba v Africe nebo v nějaké jiné zemi. Ve které se ještě pořád všechno děje jen pro potěšení. Hrob. Víš, proč se lidé nikdy nepohřbívají v údolí. Každý správný hřbitov leží na nějaké stráně nad městem, aby se mohl, když vylezeš nahoru, tím pohledem potěšit, nebo aby si na procházce od hrobu ke hrobu mohl prolistovat album s podzemními fotografiemi a aby s přichůzí hlubokou travou mohl potkat někoho, koho neznáš, koho by zaujal životní příběh nějakého zesnulého a aby mu pak mohl ukázat jeho cestu přes Machaly a Čaršiu, z dílny do hospody a dál až do hrobu. Vylezeš takhle na Alifakovac, potkáš třeba nějakého Itala, který by si rád vyposlechl, jak žil například zesnulý Rasim. A řekneš mu, Rasim se narodil na Kovačích. Ukážeš prstem a on hned ví, kde. Školu vychodil tamhle vedle toho mostu a ukážeš mu drvení. Když mu bylo sednáct, zamiloval se do krásné Mary, která bydlela na Bělavách. A Bělave jsou z Alifakovce vidět. Ale otec nesvolil, aby si ji vzal. A tak utekl z domu. V noci vtrhl do mařiných dveří a pak se tři měsíce ukrývali na Iliji. A Ilidža je to, co skoro není vidět v mlze, ale přece jen vidět je. A když ho otec našel, prosil ho, aby se vrátil na Kovače. Rasimo mu řekl, že bez Mary nepůjde. Otec viděl, že jde o vážnou věc, vzal s sebou na Kovače Rasima i Maru, ta ale nesměla vycházet z domu, ani o ní nesměl nikdo ze sousedů vědět. Raz jim jí za nocí vodíval, aby jí duše pookřála, na skály nad kasárnami jajce, aby odtamtud, až si její oči přivyknou, viděla bělavy, nebo aby si aspoň myslela, že je vidí. A pak plakávala. Trvalo to skoro rok až do doby, než otec postavil pro mladé dům na Bystriku. A tamhle to je Bystrik. A tam je vidět pivara. Mešita a velitelství městské posádky. Rasim a Mara se nastěhovali do domu, byla oznámena svatba a právě když si Rasim myslel, že život stvrdí lásku, Mara umřela. Pochovali ji nad širokačema. Širokače jsou támhle. Její hrob je trochu oddělen od jiných, protože nikdo přesně nevěděl, jestli Mara zůstala Mara, nebo se z ní třeba stala Mejrema. Rasima se zeptat nemohli, protože se ze smutku pomátl a vůbec nemluvil. Její smrt dával zavinu všem machalám od kovačů po širokače. Prodal dům a odstěhoval se na Vrbaní. Támhle to je Vrbaně. Tam měl jeho strýc pekárnu. Po nocích pekl chleba, ve dne truchlil. Lidé říkali, že starý Edhem to těsto ani solit nemusí, že stačí Rasimovi slzy. A když začala druhá válka, Rasim se ohlásil na hlavním ustašovském velení, Tomáš tam dál umiljacky před Skenderíí, Vidíš, kde jsou ty dva topoly. Přihlásil se jako ustaša. Hned dosáhl hodnosti, chodil městem s červenýma očima, všichni se ho báli, ačkoliv nikdo vlastně nevěděl o tom, že by někomu něco špatného udělal. Když ale partizáni přišli do města, hned rasima zavřeli do sklepa Landesbanky. To je tamhle. Chtěli ho zastřelit. Ale najednou se tam jakoby ze země objevil Salomon Finci, obchodník z Bělav, který tři dny přesvědčoval nějaké komisaře, že Ustaša Rasim dostal z průšvihu pět židovských rodin a nechal je dopravit do Mostaru a pak dál k Italům. Nakonec starému Finci mu uvěřili, Rasima odsoudili jen tak, aby se neřeklo na tři měsíce. Odseděl si je, no, tamhle dole na konci lesa nad Skenderií. A když se ukázal, bylo to zase stejné. Vedne dne truchlil, po nocích solil těsto a pak ho jednoho dne našli s hlavou v neckách. Ležel tam mrtvý celou noc, v těstu zůstal otisk jeho obličeje. Tak ho odnesli zpět do otcova domu na Kovače a pochovali ho tady pod tu trávu, ve které stojíš. Z tohoto místa lze sledovat a projít celý jeho život. Jenom zloději, děti a ti, kteří něco skrývají, jsou pochováváni v údolích. V údolích nezůstane ze života nic, protože z údolí není nic vidět. Jednou, když jsem zakopával Salema Bičakčiu, kterého snajper dostal na dvoře, ke mně přišel nějaký americký novinář. Slyšel, že jsem dlouho žil v Kalifornii, že jsem viděl svět, že znám jazyk a lidi. No a teď zase pracuju jako hrobník. Myslel si, že mu můžu říct, co se stalo s lidma v Sarajevu. Tak já teda kopu a on stojí a vyptává se. Říká, že ho zajímá všechno. Tak se ptám já jeho. Všechno o živých nebo všechno o mrtvých? On říká o jedněch i o druhých. A já mu říkám, že o živých a o mrtvých nejde mluvit ve stejnou chvíli, protože mrtví mají už život za sebou. A živí ještě neví, co je čeká a čím ještě můžou pokazit a snížit to, co prožili. Živí to mají těžší, říká mu, protože kdo ví, kde bude jejich hrob? V údolí nebo na stráni? A kdo si bude pamatovat, jestli šli Dunia Lukem zhrbení nebo veselí? Američan se mě ptá, co je to ten Dunia Luke. Podívám se na něj. Opravdu mě nenapadá žádné anglické slovo. Zasměju se a řeknu, hm, to je, milí novináři, Něco jako All over the world. Pro někoho je All over the world od Baščaršie po Marine dvor. A pro někoho je to celá země koule. A šťastný zrovna jako nešťastný může být jeden i druhý. Kývá hlavou. Vidím, že vůbec nechápe, co mu říkám, ani ho to moc nezajímá, ale mě to nevadí. Aspoň mám přikopání s kým mluvit. Ptá se mě, jestli mě nemrzí, že jsem skončil v obléhaném Sarajevu po tom, co jsem třikrát objel svět. A já mu říkám, že jsem tu neskončil, ale že jsem se tu narodil. A nedej Bůh, abych musel nechat kůži někde jinde. Nikdo by si na mě nevzpomněl, pro nikoho bych nebyl důležitý. A krom toho, hřbitovy nejsou jinde na světě, zvlášť v Americe, jako ty sarajevské. Mrtvé tam řadí, jak vojáky do šiku. Jeden jako druhý pod stejnými náhrobky, jako by jim duše vypadly z lisovacího stroje. Američan kývá dál. Říkám mu, ať mi nemá za zlé, jestli jsem řekl něco ošklivého o jeho vlasti, ale on se mě, pitomec, ptá, jestli jsem v tuhle chvíli připraven zemřít. Přišel jsem na stovky způsobů, jak zůstat naživu, říkám mu, a každý z nich je mi stejně milý, každý ve mně vyvolává pocit blaha a radosti. Nikdo není šťastnější víc než já, když uteču před granátem a pak ještě na nejhezčím místě s nejhezčím výhledem kopu tyto jámy svým mrtvým a vím, že oni se z života těšili stejně jako já a že k ním smrt přišla tak, jako když ti v hracím automatu uteče kulička po tom, co stokrát získal sto bodů a mohl si i víc, jenže nezískal. Život má cenu jen, když víš, že ho máš. Smrt tě jinak zastihne nepřipraveného. Ani nevíš, že jsi žil. Nestál si za nic sobě samému, ani ostatním. Žena a děti tě oplakávají, protože vědí, že ti roky utekly, aniž bys jim dal smysl. Jako slepice, která nemůže chcípnout, ani když jí usekneš hlavu. Američan se ptá, co se to proměnilo ve tvářích lidí. Říkám mu, že nevím ale že i já jsem si toho všiml. Zdají se mi nějak hezčí a důstojnější. A on se mě pak ptá, proč se zabíjejí, když jsou tak důstojní. Vidím, že mu chybí téma pro text, ale nemůže ho napsat, protože už ví, jak by ho napsal. Říkám mu, ať se dívám jí do tváří lidí nerozumíli jim. Ať se dívá na věci, tak jako jsem se já, když jsem přijel do Ameriky, díval na neonové reklamy a vyvozoval z toho, jaká je to země. Vytáhnu z kapsy cigarety a říkám mu, podívej se na tohle. To jsou cigarety, které se vyrábí v Sarajevu. A víš, proč mají úplně bílou krabičku? Zavrtí hlavou. Bílá je, protože už nemají kde na ní tisknout nápisy. Ty z toho teď vyvodíš, že jsme ubozí a nešťastní, protože nemáme nic napsáno ani na cigaretách. A usoudíš tak proto, že se neumíš dívat. Začnu trhat tu krabičku, vím, že zevnitř není bílá. Může to být buď převrácený obal od dětského mídla, nebo to může být kus plagátu na nějaký film, nebo kus reklamy na boty. I mě zajímá, co je uvnitř. Vždycky se podívám a jsem překvapený. A zajímá to i američana, i když vůbec nechápe, co to dělám. Rozvalím teda krabičku a málem se složím. Uvnitř se zaleskne obal Malbora, toho starého Sarajevského. Američan na mě přitrouble pohlédl, já zaklel, nevěděl jsem, co víc bych mu řekl. Ať už bych mu řekl cokoliv, myslel by si takový, jaký je, Bláznivý národ. Obracejí obaly od cigaret naopak a pak trhají krabičky, aby viděli, jaké cigarety si koupili. Tak jako mají obrácené krabičky, mají naopak i všechno ostatní. I to, co říkají, i to, co si myslí, i to, co dělají. Zalitoval jsem, že jsem vůbec něco američanovi říkal, nebo že jsem mu neřekl, že jsme nešťastný, bezbraný národ, na který střílejí četnické bestie. A že jsme se z toho neštěstí všichni pomátli. On by to tak napsal a já bych nevypadal ani sám před sebou, ani před ním, pitomně. V Americe lidi sjíždějí výtahy do hrobů a proto to tam je takové, jaké je. Kdyby četnici napadli Pittsburgh nebo nějaké jiné město, všichni by tam sjeli výtahem pod zem. Ani by nevěděli, jaké trápení je potkalo, ani co nechali nahoře. Když se díváš na všechny ty desetimetrové reklamy, nemůžeš vědět, co je nebo není sarajevské malboro. Nemůžeš ani vědět, jaké trápení dostalo zesnulého Rasima podzem, ani proč zachraňoval tamty židy, ani proč Salomon Finci zachránil jeho. Ani co se stalo s jeho obličejem v těstu v pekárně zesnulého Edhema na vrbani, která je vidět, ať už se na ně díváš. Z kteréhokoliv hřbitova.